Jich najšťastnější dny. Až bude po všem, budeme jen ty a já. Miluju tě. Sa právě začali. Jedna, dva, tři. Má to ale... Bude to jenom na pár dní. Jeden háčik. Chci, aby si věděla, že to vážně oceňuji. Jo, jasný? To není žádný problém. Owen Wilson, Kate Hudson, Sefa! Matt Dillon a Michael Douglas. Chceš mě s ním hlašit? No! Kati! Molly, počkej. V premiérovej letnej komédii Oh, bože! My dvaja a Magor. Promiňte, že ruším. Sakra, jdi prý, co se děje? Je to nutný, záchod dole zase nefunguje. V neděli o 20.30 na Pluske. Budem potřebovat něco proti smradu.